Zdarec. Jdeme kouknout na Čekyho. Co já tak vnímám a vidím, tak si Čeky nechává dělat korekci. Takže dámy a pánové, ahoj všichni. Ahoj. Dneska bych vám rád sdělil jednu velice zásadní novinku, která mě čeká zítra a která je podle mě asi můj největší vizuální. Jo, je to brum. Čeky má hrozný brum na mikrofonu. Hroznej. Hrozný, sorry. Update za mnoho a mnoho a mnoho let. A to je to, že zítra tu konečně podnůž a jdu na operaci očí. No, ani ne tak podnůž, jako podsvětelný paprsek. A vypadá to, že pokud všechno dopadne dobře, tak bych měl po nějakých 30, kolika 32 dvou letech sundat brýle Super. a jít na nula. Abyste pochopili, jak moc zásadní jeho jako rozdíl tohle pro mě je, a jak moc velká zásadní změna, tak je to, že já skutečně nosím brýle od nějakých třech, čtyř let, teď jako přemýšlíme, jestli to je takhle brzo. Možná to je o trochu později, možná to bylo v šesti, Anoho. ale od té doby, tak jsem je vlastně pořád měl a prakticky jsem je jako nesundal, protože já jsem měl nějaký nízký dioptrie, kterými postupně se zvyšovaly a dneska jsem v situaci, kdy moje popelníky, tak jsou 12 dioptrií a 12 dioptrií. Wow, Ahoj, ty Takže si asi chápete, wow. jaký zásah to je. Já jsem se rozhodnul do tohohle uh, zásadního kroku jít kvůli tomu, že mě zajímá, jakým způsobem mi tohle pomůže. A zároveň chci taky začít žít trochu jako aktivní život, protože věřím tomu, že každý z nás, kdo jste někdy uh, měli podobné problémy s očima, nebo je máte, tak chápete, jak strašně velký problém je s tímhle normálně fungovat, ať už to je, že třeba člověk chce jít plavat, uh, nikdy hmm. nic nevidí, hledá, kde má věci, a nemluvě o tom, že ono občas jako i najít ráno uh, ty braille, tak není jako sranda. A zároveň uh, oni i tyhle hodně silně stenčení braille jsou docela těžký. A přijde mi, že by bylo zajímavé zkusit sundat uh, tuhle tu velikou zátěž, kterou mám aktuálně na hlavě, a nahradit to třeba úplně ideálně jako ničím, což ničím, je můj jasně. jako plán. Hele, jo, Takže, dobrý, dobrý ty. Teďka ta zásadní změna uh, přichází v tom, že je konec s brýlemi. A já se budu snažit od tohoto víkendu přejít na režim bez brýlí. Největší sranda bude si na Čekyho bez brýlí zvyknout, protože chluku bude vypadat jako krteček. Ale ta korektura nebo korekce teda má samozřejmě svý, svý plusy i svý mínusy. Což bude, věřím, tomu velmi zajímavý. A nečekaný, protože skutečně nevybavuju si, že bych nikdy někde viděl svoji fotku, video, kde bych byl bez brýlí. A zajímá mě, jak to dopadne. Já si osobně stejně myslím, že po nějaké době ty brýle zase nasadím, protože mám takový pocit, že to je, jak to říci? Korekce naplno vydrží několik let, ale to oko samozřejmě degraduje. Jo. A oni ho dostanou do určité fáze a dál pokračuje. To věkový stárnutí toho oka. Jestli to bude víc nebo méně rychlejc nebo pomalejc, záleží potom samozřejmě člověk od člověka a učeky ho může očekávat přírůstek přirůst, dioptrií, malinko pomalejší, asi, jo? nejhůř stejně rychlej přírůstek dioptrií, jako měl doteď. Tu postupnou degeneraci toho oka. Tu korekci nezastavíš. Ale, je fakt, že na nějakou dobu se zbaví Braille a další věc, co bude mít výhodu na nějakou dobu, co bude potřebovat už potom zase nějaký dioptrie, bude moct nosit kontaktní čočky a podobně. Uh, taková neodmyslitelná část moje, něco podobně jako třeba moje pleš nebo můj uh, debilní hlas, ale uh, bude to asi jako velmi zajímavá změna a já bych docela potom chtěl jako váš feedback na to, co se o tom myslíte. A jestli to ke mně sedí nebo nesedí. Já jsem hrozně tak zvědavý. Asi tak možná nějaký designovky se vezmu a skončím potom u nich. Takže, co vás čeká přesně v dalších dnech? Já budu na operaci v pátek a v sobotu. S tím, že vím, že v pátek má uh, Vít Rakušáne debatu s Ukrajincema, kterou by velice rád... Dobrý, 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 dobrý. Tady bych Čekymu vytkl jednu věc. Má strašně randál odběratelů, 211 tisíc, ale na těch svých politických videích má 6, 7, 8 tisíc views. To by měl započítat, že asi není úplně nejrozumější cesta. Věnovat se té... Já chápu, že ho to baví. A že dělá, co chce. Ale... Věnovat se tomu na levelu moc tomu nerozumím a přesto do toho budu kydlat, Není úplně ten nejlepší nápad. To je jedno. To je, to je teďka fuk, to je irrelevantní. Čeky mu držím palce, aby mu do, dobře dopadla operace, protože pro něho to bude neskutečně razantní změna. Pro spoustu lidí, kteří na něho koukají, to bude taky razantní změna. Člověk najednou bez braily. Nějakou dobu by ty oči neměl namáhat a ideálně by si měl pořídit třeba k počítači nějaký úplně super soft light Braille s filtrováním, aby těm očím dával co nejméně zabrat. Každopádně korektura, já třeba mám 46 let, brýle ještě pořád nepotřebuji, nebo takhle, zaznamenávám, že nablízko už by se mě nějaká ta dioptrie asi sešla. Půl, jedna, plus, minus, nevím. Chtělo by to proměřit a zjistit, ale zatím všecko OK. Lidi, kteří mají menší dioptrie, ne fakt takový jako popelníky, jak říkal Čeky, tak se jim doporučuje používat kontaktní čočky, ale v případě Čekyho opravdu ten zákrok je asi dobrý na místě a rozumnej. A hlavně v případě Čekyho uh, musí počítat s tím, že časem ty bydle bude muset zase nosit. Dřív nebo později? Červí. Nevím, kolik dioptrií má příbytek, ale vzhledem k tomu, že začal na jedné dioptrii nebo tak nějak v dětství dejme tomu, že za 20 let co rok půl dioptrie, plus minus řekněme, to by tak nějak mohlo vycházet, co rok to půl dioptrie. Takže za dalších, dejme tomu, 10 let se těm brailím stejně bude muset začít vracet. Nevím, jak daleko bude medicína v budoucnosti, aby se dala udělat třeba další korektura za dalších 10 let. Ale každopádně mu držím palce, jak tenhle ten zákrok vyjde a je mega spokojený, protože život bez brailí versus život s brailema a s velkýma těžkýma brailema je neuvěřitelný skok a neuvěřitelný rozdíl. Takže hej, oba dva palce nahoru a zároveň s tím oba dva palce pěkně schovat a držet zatnutý pěsti, ať máš štěstí a ať je happy. OK? Já nemusím mít rád, ale toto je podle mě strašně zajímavý krok a jsem hrozně zvědavý na Čekyho bez brailí. Obrovský zvědavý jsem na Čekyho bez brailí to chvilečku ti prostě bude připadat jako krteček, víš jak, znáš ho nějak a tak najednou to sundá a úplně, vidíš ty malý očička, to je úplně normální, já se samozřejmě lidem neposmívám, mám pár kamarádů, moje manželka nosí brýle, pár kamarádů nosí brýle, a vždycky, když to sundají, tak to vypadá jinak, ale manželka primárně nosí kontaktní čočky a jenom večer, potom, aby ulevila očím, už potom brýle, sundá čočky a jde do brýlí, jo. Jsem zvědavý určitě se potom rád mrknu a určitě rád zjistím, jak Čeky vypadá bez Braily. Mějte se, odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch tak dále, tak dále, tak dále. Coffee. OK, OK, díky za podporu, mějte se, čau, čau, čau.